prvním přípravném utkání nové sezóny na domácím ledě v Gaskontrol aréně přivítali 23. srpna hokejisté AZ Havířov účastníka slovenské extraligy, hokejisty Dukly Trenčín. Ti přijeli i se všemi nejlepšími hráči s Marcelem Hossou, Branko Radivojevičem, Petrem Pajelveckým a dalšími. U domácích odpočívali Petr Kanko a brankář Marek Laco. Utkání začalo oboustranně snížně. V 11. minutě se hosté brankou Radka Dlouhého ujali vedení. Netrvalo dlouho a už na začátku 14. minuty ujel všem trenčínským Jan Maruna a opakovaně sklepl puk za zál brankáře Herlovského. Vyrovnáno 1-1. Za tohoto stavu se šlo také do kabin. Druhá třetina byla rychlá, z obou stran rovná, góly ovšem nepřinesla. Do třetího dějství nastoupila obě mužstva s odhodláním překlopit výsledek na svoji stranu. Dlouho se zdálo, že se soupeři rozejdou smírně a o vítězi budou rozhodovat samostatné nájezdy, když v 51. minutě dal AZ druhý gól. Po střele Iléše skóroval Jiří Flonk. Bylo zřejmé, že hosté budou chtít v závěru vyrovnat, ale Havířovští jim toho svojí aktivní hrou moc nedovolili. Až v poslední minutě hráli hosté v šesti bez brankáře a inkasovali po třetí. Radek Pořízek tak před více než 600 diváky upravil na konečných 3-1 pro AZ. Shrnuto a podtrženo, první utkání na domácím ledě v nové sezóně v Gaskontrol aréně AZ Havířov HC Dukla Trenčín 3-1. Po třetinách 1-1, 0-0 a 2-0.